další polský jezdec, kterého tady máme. Poláci mají velkou základnu stunterů a my jsme moc rádi, že k nám jezdí a tahle akce se jim líbí. Navzdár! A letos je to poprvé v historii, desetileté historie Czech Stunt, kdy v semifinále máme víc Čechů než Poláků. Ano, ano. Je nás čtyřikrát méně, letos je nás tady 8 a 7. A to máš pravdu, to máš pravdu. Minimálně v téhle nejlepší osmičce máme 3 Čechy. Hned podvedí za sebou. Vidím, že jsme připraveni. Damian. Tak jo, porota může. Časomíra může. Třetí blok semifinálové kvalifikace Czech Stunt začíná právě teď. No a jdeme na to nejlepší, co jsme ho vyčerali. Já myslím, že my toho, co uvidíme dneska, přestalo stát. Za to jsme všichni rádi a opět vymeteme všechny rohy. Pozdravíme diváky. Oh, shit, krávo. Já bych jsem chtěl říct, jo, tohle ta třetí skupina tvorí extrémně těžké, protože to fakt to klub, že? Teď jsem v tom kluku šoupanova a ti, co to pojedou teďka, budou mít velký problém s předkama. Ale zase ten, kdo to udělá dobře, kdo to zvládne, tak určitě jako... Je to tam, vole, je to tam. A ti třeba sám, Damian neřeší. Sám koukal podle toho. Normálně všichni skáčou na nádrž, vole, teď to tam pošle rovnou, vole, na klacek. Jo, jo. Zajímavý styl, zajímavý styl. Tak, co přijde, dívej se. Zvedeme prco tam, vole, jasně. Přeskakovač, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Otáček. Otáček, ano, 7. Jasně, 8. Všimněte si typického, stylu stavby polské motorky a holovy. Prostě totálně funkční, zatímco vidíte, že tam natočí Mára, prostě různé ty, tak Polák neřeší, Polák jezdí. Ale už 12. kouba. Přestal počítat, vole. Hrozná nálož triků, vole. Na sebe přesně navazující. A opět pozdravlačka na sviče. Po zádu pěkně. Já jsem zlobil, chci poutat. Stopí s pěkným smykem na nájezdu. Ty vole, se z toho zanibilo toho kola. Stejně ho to nerozhodilo. Jak mu to prohrál, to stačí kola. Jo, Míru, jo. Ustá to, na krásu. Ten masakr, že dokáže pustit ty stupačky, někteří jezdci si dávají nohu při tomhle triku pod stupačku, no fakt by se drželi. No, ty ho jezdí prostě sundá. No ale máme ještě 20 vteřin, zase to uteklo rychle jako voda. Jako voda. Uteklo to rychle jako včerejší afterparty, vole. Komu utekla rychle, jako voda. Stunt si pamatuje jenom začátek a konec. Tak pojďme. Poslední přesinky. A stop. Další semifinálová jízda za námi. Damian Bojdol se připravuje na svůj bonus trick. 20 vteřinek opět pro tohohle ridera. A uvidíme, co si připravil. Já to vidím na hrastu. Co uvidíme? Co ne, vůbec netuším. No, i když něco viděl, jak se protáhne. Už jí dal dvakrát, to bude zase nějaký psychospin. Kolínko, bude kolínko. No jo. Ale jo, počítáme. Ještě jedno. A ještě máme čas, jasně. Tak! Ještě nejde prvně, zkusíme nějakou podmo. Ještě ši. No dobře. Jo. Aj šup. Aj pojďme. Vyjechli. Velký oples. Který nám odstartoval třetí závěrečnou semifinálovou skupinu 8 nejlepších jezdců. A Damian se ještě pozdraví diváky a odjíždí nám nazdar, kamaráde. A přivítáme místo něj Šarona Sekezise.